Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za temný elfy. Tady uvidíme, čeká nás kolo odkliknout teda, počkej, obřad, můžu obřad, jaký obřad? Obřad, tenhle obřad, jasně. To je dobrý. Aha, to stojí 370, aha, to stojí vlastně od roky, co? Sakra. Musíme postavit ohradu s otroky, no tak to je jasný, ježíš, to je jasný, že jo, tak abych měl ty otroky kam dávat taky. No, tak počkej, tak počkejte. Jdeme stavit ohradu s otroky. Co vás nevíte někdo, kde je ohrada s otroky? Neviděl někdo ohradu s otroky? Tady je ohrada s otroky. Trh s otroky dokonce. Jo, to je ten bonus, tenhle ten, ok, a my jsme koupili místo toho tenhle ten bonus, ok. Fuck. Počkej, a můžeme teda v Hagrefu to taky nemůžeme. No tak hold, nebudeme mít ohradu, tak budou volně pobíhat otroci, no, co se dá dělat, no. Tady Druky mu zní jak nějaký italský zpěvák z 80. let, ty vole, Druky. A dneska večer pro vás zaspívá Druky. A Druky, co jsi měl k obědu? Pasta italiano. To je takový... Such slaughter. A přitom má takový slaughter. Nick slaughter. Dobře. Hele, uvidíme, co udělá tady borec z velký arény, který odjel, tím nám dal příležitost to vito. Jestli zautočí... Já bych se teoreticky mohl jako přesunout, jo? Hele, co kdybychom se přesunuli? No, počkej, no na druhou stranu to byla chyba. Já jsem ho chtěl vyhmátnout na volném poli, že jo? On by na mě třeba zautočil, ale on na mě nezautočí. Si myslím, že ne. To je blbost, on by na mě stejně nezautočil. Se vrátí teďka. Ale teď to sledujte, jo? Doktor Z věští. Doktor Z předpovídá, on se vrátí, zaujme postavení ve velké aréně a bude vymalováno zase. Tak schválně, už každou chvíli přijde na řadu, každou chvíli, každou chviličkou, už tam bude. Už tam byl? Jsem to prošvih, jsem mrknul. Nebyl, teď je. Aha, sakra. Jsem rád, že se mé věštecké schopnosti nenaplnily. A jsem zklamán, že nemám žádné věštecké schopnosti. Zároveň. Vyvinuli jsme novou technologii bojové společenství. Kopíník děsů, který jsem teďka zbytečně verboval. Oh, sakra. To je tak, když člověk zapomene, co vlastně dělá. Nevadí. Oni si to vybojujou. Veřejný pořádek, super, už jenom minus jedna, dobrý, nestálý vír, základní šance na selhání kouzla pro všechny kouzla, 50%. Tak, a jako technologii dnešního dne si vybereme, co? Rychlost pro kopíníky děsu, temnostřelce, velení, náklady na udržování, příjmy splnění sídel, zkušenosti pro průrazné harpie, růst 15, oběti za té pobytvě příjmy z přístavu. Přístavu máme docela dost, vezmeme tohle. Tak. A no, vzhledem k tomu, že se nic neděje, tak my tam zautočíme a vezmeme si to teda. Dobře. Tak, automaticky. Ale nové zkušenosti jsme získali. Já jenom tady. Tak, ty to obsadíme. Výborně. Šance, že se magický předmět, 10 pro čarodějky, dobře. Minus 2, to není moc dobře. No, tak dáme, ne. Sakryš. -1. To není dobrý. Ale bych chtěl upgradeovat, ale to bude trvat ještě chvíli.
Tady je kolik? Minus dva. Příjmy. Příjmy. Co máme ve velké aréně? Jo. Opravu. There's destruction everywhere. No tak když tu destrukci sám přinášíš a přicházíš s ní a rozdáváš ji. Hele, tý naší bychom mohli dát oře. Na kolikátým? Na 13. On je 9. Hele, to je za chvilku skoro asi, co? Dáme jí veřejný pořádek, to je přednější než nějaký kůň. A to by teda dáme železnou disciplínu taky. Ta jeho armáda bude šířit všude pořádek. Jo, a ty máš taky bot, jo? OK, tak to by dáme zcestovalý, ať můžeš jezdit. Protože to s tebou taky není úplně jednoduchý. Musíme zabrat co? Grond. Grond má jakou posádku? Slabou. Dobře. Velká aréna a šrak je tady. Taky musíme zabrat. Tílenci by nás měli začít mít rádi. Ano, přesně tak. Protože bojujeme proti Grondu. Což okamžitě obratnou diplomací využijeme. Nebo možná spíš až příští kolo. Teďka to je ještě v zárodku. Teďka ještě nejde. A s vámi vy to vůbec nevnímáte. Jo. Počkej, tak hoši, můžete si prosím vás stoupnout na levo a na pravo, kdo s kým je kámoš a kdo koho nemáte rádi? Protože evidentně Har Ganet se nemá rád s Grondem. Tak jo, tak Har Ganet na levo, Grond na pravo. Okay. Kovárna se nemá ráda s Karondem a s Clarka. Karond Kar a Clark Karond, hele, nemůžete si dát jako jiný jména, hoši, plete se to strašně. Takže vy, Kovárna se nemá ráda s těma, hele, takže Kovárna napravo, Klar je rád, že máme kroky proti Hagrev, takže vy nalevo, a Karond není rád teda vůbec, ale nalevo. Takže tyhle tři frakce s těma si myslím, že je šance nějak diplomaticky něco řešit. Clar Karond, Har Ganet a Karond Kar. S těma je možnost něco udělat. Největší šance je teda s Har Ganet. A možná s těmahle. Ale tam jsme si to po tento s těma našima smlouvama se Skavenema a s Bestiema. Takže tady to bude horší. Tady asi moc velká šance není. Tady jako jsme docela v pohodě na tom, ale problém je, že nemáme moc páky na to, jak zvednout ten náš... Přestaň mi řvát do ucha, to je hrozný ženská šakira, ty vole, tady... Ještě tady začne tancovat, ty vole. Latinsko-americké tance. Přemýšlím, co s tebou, kámo. Zajedeme do okruhu ničení. Mně se vlastně chce opouštět toto sídlo vzhledem k jeho chabé morálce. A jakmile vyjedeme, tak vidláci se chopí vidlí a sesadí nás. A objeví se opět zbouřenecká vojska, která se budou sesadit jediného a pravého vůdce Malekita. Ale on navíc nemá ani armádu, ten druhý Jouda, aby je mohl zastavit pak nějaký ty zbouřence, to je problém. Příští kolo by se nám mělo zvednout vztahy s Har Ganet, tím dáme smlouvu obchodní, snad něco, sjednání míru, klan Septik a Clar Garond. Ne Garond, ale Karond. Clar Karond, to je taková, ty je pomalu, jak, to je pomalu jazykolam, tohle z toho. Já potřebuji zabrat ten šrok tak. Určitě. Tady je spíš problém v tom, že to furt klesá. Třeba tohle. Nákaza, daně, otroci.
jak se zbavím té nákazy tady. No, chaos jde do háje. Skavenská stoupá o 1%. Druký. Seš Witch King? Tak jo, kámo. Ještě se nám ty stají nezlepšily, koukám. Lehce se nám zlepšijou. Kam šla ta jeho armáda? To by mě teda opravdu, ale opravdu zajímalo. Dáme přepadelový postavení, připravíme půdu pro útok na Grond. On má hradby? Má hradby. Dobře. Ale posádka... 9 regimentů. Co tam jsou? Ježibaba smrti. Ježibaba. Korzáři. A jinak nic. Dobrý, no. Takové chorály tady. Co jsem to chtěl? Diplomaci. Nech, furt nic, jo. Jsi hroznej vidlák, ty byla. Hroznej vidlák. Dělej. Můžu zapauzovat, jo? Co se stane? To je nastavení kamery, aha. S tím si radši rád nebudu, ještě to rozbiju. Stačí, že mám rozbitou celou hru a nemůžu hrát starý savey. Ach, chovej. A díky tomu máme aspoň čas teda na temný elfy, no, ale i tak jako mi to štve teda, upřímně. Bylo by lepší, kdyby fungovaly jak skaveni, tak ještěři a mohl bych hrát oboje. Co chcete, hoši? Jo, oni mi vyhlásili válku. Tato frakce mi vyhlásila válku, okej. Okay. To jsem teda potřeboval. My dobudujeme Grond a... Kde jsou? Jsou skrytí někde. Někde jsou skrytí. Hoši, už chcete obchodovat, prosím pěkně. To je jako fakt? Never! Aha. Proč se mi o ty blbý skavení začaly válčit? By to mělo zlepšit vztahy, ne? Nezlepšuje to vztahy. Evidentně válka se skavenem nezlepšuje vztahy. Evidentně je to úplně každému upr, že bojuju se skavenama. No nic, tak útok, no. Sakra. Já to nemůžu oblíhat. Já to prosím pěkně nemůžu oblíhat, protože jakmile to začnu oblíhat, tak on na mě vyjede, že jo. A to jaksi úplně nedopadne dobře. To znamená, že my se stáhneme. Zrušíme obléhání. To je armáda, on tady má ještě další sídlo, ty vláho. Chmurní šermíři. No tak když jsou chmurní, tak to je v pohodě, to by nemělo být problém. Jenže oni jsou zkušení. Oni jsou zkušení už v tom být chmurní. V tom už mají jistou zkušenost. Co Ašraku? Ale co kdybychom s tím uzavřeli mír? Vzali jsme si sídlo jedno. A šrak bych si chtěl vzít ještě teda. Ne. Můžeme se přesunout v rychlosti semhle. Můžeme s nima uzavřít mír. Teďka, když vedeme teda válku se Skavenama. Co to je? Malevolent. Mírová smlouva. Nechtěj být, okej. Okay.
tak si to sežerte třeba. Naverbujeme další. Mám z toho chutí je prodat. Hele, jízda, super. Naverbujeme tři regimenty další. Potřebujeme druhou silnou armádu. Jestliže budeme válčit na dvou frontách, tak nám jaksi nic jiného nezbývá, než mít dvě silné armády. A další kolo, to je zábava. Ne. Utíká to teda upřímně rychleji, než jsem si myslel. Celkově ten loading docela zrychlili v té dvojce, co jako oproti ní se, když hraju tu Norsku ještě, tak je to vidět, že prostě ty časy nahrávání těch her a bitev a všeho, to je dlouhý. Jsou nějaký všichni ty pasivní tady. Je hrozný. Já jsem se stáhl. Plus 21. My si musíme stáhnout zpátky, ale do tohohle. Do Nagarondu. Tady je morálka v pohodě. Plus 20, to je krásný. Sem se musíme dostat zase. Ragdoská rokle je součástí Nagarondu, jo? Jo. Druký Restless. Pojedeme na Šroktak. Nemůžeme. Já je totiž prohodím. Uvidíme. Není tady nějaký poklad ještě? Já chci poklad nějaký, není. Co vy? 28. Můžeme. Nemůžeme obchodovat, protože pán je prostě neschopnej tady. Co ty seš začal normálně, ti snad vyhlásím válku. Začínáš štvat s tím přístupem diplomatickým. Škoda, že se nemůžu hejbat po té mapě během toho. I když ono to je asi jedině dobře, protože 7 FPS jako není asi nic moc. Ne, 13, 11, 12. A. Krutý, oni jsou krutí, hoši. Oni jsou krutopřísní. Co je tohle? Svod Bledé královny. Nemůže se pohybovat. Klidba, plošná, dobře. No, problém je, že já když odjedu odsaď, že jo, tak on mi na mě zautočí asi. Co kdybych je prohodil? Že bych je dal do Hagrefu, tohodle. Tohodle dal do Nagarondu. Jasně. Oni se srazili. Oni se srazili, tyhle. Hele, ono to šlo. On odjel. A nejau to bylo na nule. Vždycky, celou dobu, co tam byl, tak to bylo plus minus 2. A nejau odjel a bylo to na nule. To je zvláštní, že tady ten Malekit nemá takový jako vliv. A heleme se, koupak to máme. Thryna, co tady dělá Thryn, pro boha? Proč je za klan Septik? A proč tvůrci Total War Warhammer nedokážou vymyslet víc než 3 jména? Boha jeho, to je to samý, to je zase s elfama, to je to samý s elfama. Jo, tady Chajnův krám nebudeme stavit, ten je teďka v ohrožení, takže postavíme Hagref. To samý s elfama, že jo, tam taky prostě s lesníma, tam taky byly ty jména takový opakující se. Ale... tři hrdiny a všichni se jmenovali stejně. To byl buď to Strathod, Strathled, anebo co tam bylo, ještě jedno jméno, tam byl nějaký Dodan, nebo něco takovýho. Ikirin, Dodan. A když jsem se pak chtěl koupit další hrdiny, tak všechny ty jména byly zase znova tam. Tady taky Thryn. Thryn byl za klan Mors, ne? A teď je tady za Septik. To je morová rána, ne? Myslím, že...
Klanmorová rána. Možná. Asi jo. Ty překlady jsou taky divný tady. Něco přeložej, něco nepřeložej. My můžeme jet do Kainova chrámu. To tam očíhnout. Jo, bylo to na nule, protože jsme byli oba najednou v provincii. Jo, já už to chápu. Protože ono, jednak, když pokud jste v tom daném sídle, tak je to hodně dobrý. Pokud jste jenom v provincii, tak je to jako OK, tak taky jakoby zvyšuje ten veřejný pořádek, ale nejlepší je to samozřejmě, když jste přímo v sídle. Dobře. Já nevím, jestli mám jít přímo do... The people grow restless. Musí postavit ohradu s otroky. Ne, ohradu s otroky musíme postavit tady. Kolik stojí ohrada s otroky? 19, 2000. Musíme nechat prachy. Nemůžeme nic stavět teďka. Je to takové... Takové zajímavé odklikávání kol za ty temné elfy. Oni jsou... Ten začátek je fakt těžký, no. Jako nekecala ta kampaň, fakt měli pravdu, že to není zrovna jednodušší. Je zrovna jednoduchý tady. Co zase chceš? Ukončili se mnou dohodu o neutočení. Vyhlásili mi válku. Já bych teoreticky mohl, že vzít tohle z toho, ty naše dvě armády a zautočit na to sídlo. On tam útočí. Co to je za znač? Aha. Tam řvou. Tam nějak řvou, tam se řve. Sekač draků. Bell Summon. Hele, pojedeme mu na pomoc. Mohli bychom. Ten má docela dobrý pohyb tenhle ten Kurufor. Já ho dám ale do přepadavého postavení, kdyby náhodou. Ještě nemůžu, co? A, můžu. Aha, ne, vlastně tady ne, tady jsem chtěl, sakra. To zapomínám furt. Stavit. Nebudu mít pak prachy. Jdeme hledat Skaveny. Jak to bude vypadat, když se dostanu z... jdeme hledat Skaveny. Kolik máme minut? 23. Ajajaj, to bude. Nejdeme hledat Skaveny, sakryš. Přepadnete nás, Skaveni? Co vy na to? Přepadnete nás? Zkuste nás přepadnout. Já vás vyzývám... Růst vezmeme. Já vás vyzývám k přepadení, parchanti jedni. Uvidíme, co tady. Ještě teda se pokusíme nějak se spojenecky dohodnout s nima. Abychom tam nevytvořili nějaké faux pas a nebyla to bitva tří armád. To by bylo nemilé. Uvidíme, co ten Skaven, jestli na nás zaútočí. Pochybuju, že na nás zaútočí. Ten zdrhá. Pochorové postavení a odcupital pryč parchant. Já ho nedoženu, no. A to je tady pomalý pohyb strašně. V Hagrefu ještě kolo. Tady se děje co? Tady se děje to, že on ho obléhá. A my kdybychom stihli uzavřít spojenectví. A je prostě idiot tohle. Ty Bell Summoné sekači draků. Teď bychom dali obchodní dohodu, dali bychom spojenectví a vybojovali bychom spolu tu bitvu, blbče. Ne, prostě on ne. Hele, my zůstaneme u sebe asi na hranicích. Dáme si přepadový postavení, kdyby náhodou něco.
těch armád. On dobil i tohle, on porazil tu jeho velkou armádu. OK. Kolik má Ashrak? Jinak. Přestaň řvát! To je hrozný furt. Řve tam. Ach jo. Tady už je zase v mínus, jo. Tohle jo, to budeme mít ještě penízky. Tady se můžeme podívat, ale tam je jasný, co tam je. Tam jsou skaveni. Samozřejmě. A je tam i Thrin. A to bude zajímavá bitva, prosím pěkně. To bude zajímavá bitva. Tam jsou klanoví krysy. To... Wow. To je nějaké pofidérní tohle. To se mi nezdá úplně. Víte, co by bylo docela zajímavý? Dát obklíčit. A nechat ho, aby zautočil on na mě. Protože v obraně jsou elfové lepší. Si myslím. Osobně. Díky těm kušníkům. Takže, my zahájíme obklíčení. A já chci totiž, aby on utočil na mě. Má kulometače, má myhotavý běžce, noční běžce, klanový krysy a jinak otroky a klanový krysy tady. Jako nemá zas tak blbou armádu, si myslím, že by to měl dát tohle. Nebo my bychom to asi možná dali s tímhle, s tím proti tomuhle. Máme obklíčení. Tak, druký. Druký tam bude hrát koncert. Tady jsme zase v minus 8. Tady jsme v minus 8. Proč jsme v minus 8 všude, ty bláho? To je hrozný. The people are displeased. Nekecej. Toho jsem si nevšiml. Minus 7 nákaza. Na nákaza chaosu je v pohodě, nákaza skavenů je horší. Znamená, že budeme muset asi vybít všechny skaveny, co? Já potřebuji ale ve všech provinciích trojnásobek podílu, i když vlastně otroci mi spíš ubírají, že jo, veřejný pořádek, než si přidávají. Otroci přidávají příjmy. Já jediný, co potřebuji postavit, je tady na ty otroky. A tady chci pak postavit teda ty mučící, to se jmenuje mučící tábory, aha. Ale jo, postavíme to tady. Kde to je? To je tady. No, musíme to asi postavit, hele. Černý drak. Musíme to postavit, prostě to se nedá nic dělat. To se nedá nic dělat a nedá se ani nic dělat to, že ukončujeme vysílání, ukončujeme nahrávání a budeme pokračovat zase příštím dílem. Někdy. Takže, já vám moc děkuji za pozornost, ona totiž bude, víte co, ona bude bitva, já to nechci teďka začínat, protože to by zase vydalo na dalších 10 minut, 15 minut a to ne, jako, to se sem nevejde. Akorát to skončíme, zaberem to pravděpodobně, jo, tohle sídlo, pak se půjdeme prodívat na šrokták, já je potřebuji vymítit ty krysy tady, to je hrozný. A Helkaldra je součástí téhle provincie, jo. Dobře, a oltář naprosté temnoty. Tam si bude muset posvítit. No a se štěstím by mohl Kurufor, já mu budu říkat Carrefour asi, zabrat Ashrak. Protože tenhle zabere tohle, to je jasný. Takže my si taky budeme muset ukousnout trošku z toho koláče, kterým byl Grond. No. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za nelesní. Temný elfy. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.